Klidně, klid se. Pořádně. Vašíku, ty zbrklíku jedem, ještě jedno. Tak co pak nám naše maminka dnes uvařila? Pečenou kachničku. Na francouzský způsob udělanou, všemi možnými dobrotami nadívanou. Jo, ty to jsou zase pečený bramburky. Je to kachnička, ty hloupá. Já vidím bramburky. Já kachničku. Já mám hlad. Křidýlko, stehínko s kmínem a solí, prorostlý prsíčka, co v tuku plovou, z kachničky střelený na našem poli, motykou s násadou javorovou. Tohle je knedlík a tohle je zelí, tohle kus biskupa, jablíčko v něm, tady kus jatýrek a to je celý, to si zas jemine pošmakujem. Tahle ta kachnička to dobře víme, je naše pochoutka, blaho a slas. A komu nechutná, tomu ji sníme, ať se jde mrsou pak na louku pás. Mňam, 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 na louku pás. Tak kachničku jste měli, to se na to podívejme. Že vám není hamba nechat ubohou Mariánku sloužit u zlatníku, když máte penízky na takovou dobrotu. To nebyla žádná kachnička, ale pečený bramburky. Nechali jsme ti, jsou moc dobrý. A co pak, že jsi dneska tak brzy doma? Ale nesu jen tady. Střevíce to ty Filomény a Karličky na správku. Hned zas musím zpátky. Co ty dvě s těma boďkama vyvádějí? Vypadá to, jako by tancovali s čertem o závod. Víte, že máte pravdu, tatínku. Hání pro Karličku ženicha a běhají po všech tancovačkách, co jich kde v okolí je? Tak tohle já spravovat nebudu. To mi moje ševcovská hrdost nedovolí. To mám vyřídit tetě Filoméně? No já zase dostanu. Řemenem nebo rákoskou? Vyhubováno, ty chytrej. To je mnohem horší. Nedá se nic dělat. Tyhle střevíce už dávno dosloužily. Řekni Zlatníkové, ať si dá ušít nové boty. Filomena a nové boty? Jako by si neznal. Už jako malá holka jednou na pastvě holou rukou pro šesták do ohýnku sáhla. Nic jí nevadilo, že se popálila. Hlavně, že zachránila šesták. Bejvávalo. Teď má kruhu plnou zlaťáků, tak ať si dá ušít nové boty. Tatínku, spravte jí ty boty, prosím vás. No, stejně by si všecku zlost vylila na mě. To vy přece nechcete. Vidíte, táto, prosím vás, naposledy. No tak, co mám s tebou dělat? Tak zítra budou hotové, no? Teď utíkej, ať Filomena zase nekřičí. Děkuju, táto. Abych nezapomněla, ta kachnička byla moc dobrá. Když člověk fňukat, ale nošet nechce, včas ráno vstává a včas chodí spát. Práce se nebojí a je mu lehce, zpívá si a pak je na světě rád. Až jednou dostanu plat, co mi dluží, koupím pak každému, co by si přál. Koníka, pentli a do vlasů růži, tátovi kabát a vlněnej šál. Mamince, pendlík, co svítí jak měď, la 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 la. Tak to se lidičky těšme už teď. Vždyť to byl prstínek z pouti, z kočičího zlata. A co? Zelinář je hloupý, nikdo na to nepřijde. A to jeho tlustá mahule na teprvné. Ty na tom jejím burštovatým prstě ani vidět nebude. No a my jsme vydělali spoustu peněz. Měl bys mě za ten nápad spíš poděkovat. Ty bys na něco takového nikdy nepřišel. Říkám ti, že jsi to udělala naposled. Rozumíš? Poctivou zlatničinou si vydělám dost. A lidi šidit nebudu. A co je to dost? No tak co je to dost? Dost?
Holka potřebuje věno, ale na to ty nemyslíš, to tebe nezajímá. Ale kdo nemá ženicha, nepotřebuje věno. No právě, proč ho nemá? Proč ho nemá, já ti to teda řeknu. Protože ještě nikdy nebyla ve slušné společnosti. Na vznešeným bále, kde jsou bohatý páni, nějaký partie. Na těch vesnických tancovačkách ti šlapou po nohách jenom otrapové, co smrděj krejcarem a stohonu. Ale prosím tě, Filumeno, kdo pak by si ji vzal? Umí se natřásat jenom před zrcadlem a k poctivé práci neví, jak si stoupnout. No a co? Naše Karlička si mozoli dělat nemusí. Na práci tady máme Ševcovic Mariánu. Co tady tak křičíte? Nemůžu spát. Snad se suš, milá dcerunko, dost vyspala, je dávno po obědě. Tata to tak nemyslí. Dneska s ním není žádná řeč, jako by ho popíchali celý. Zavolej Mariánu, ať mě nepoblíkne. Jo, Mariáno! A taky mám hlad. Je. No tak Mariáno! Tak už jsem tady. Táta vzkazuje, že bodky budou zítra jako nové. No tak to je dost. Za to tě neplatím, aby ses někde lajdala. Mazej do kuchyně a ohřej karlice oběd. Má hlad, chudinka. No. Tak pojď. Ještě tě tady někdo uvidí takhle v téhle košili a budeš mít ostudu. No a? No a? Co je tobě do toho? Co je tobě do toho? Máš pravdu. Vlastně nic. Že se vám chce hrát si pořád na milost paničky, jen aby vám nakonec Mariánka neutekla. Co byste si bez ní počali? Myslím tě, kam by utíkala. Takovou práci, jako u nás, nikde nenajde. No, tím bych si nebyl tak jistý. No, já vím. Já vím, ty ne. Ale já, jo. Za to, že při práci hrbím si záda, slíbil mi pan táta jídlo a plat. Až ten plat dostanu, to budu ráda. Dobrý večer v zákon, pane. Dobrý večer. Ale už máme zavříno. Ale zavříno. No tak to budete muset rychle zase otevřít. Ty jsi Zlatníkovic dcera? Vypadám na to. Pěkná práce. Komorník nelhal. Zavolej pan tatíka. A vyřiď mu, že zámecký správce přišel nakupovat. Přesně tak to vyřídím, vzácnej pane. Sapristy. Mně se tady líbí úplně všechno. Klaním se, služebník. Buďte vítán. Mariánka mi říkala, že se vám moje práce líbí. To je pro mě velká čest. Prosím, tak co byste ráčil potřebovat? No, víš co? Ukaž mi nějaké zlaté řetízky, ale všechny druhy, které tady máš. Ano, prosím, hned to bude. Tak tady jsou. Račte prosím vybírat. Tak tenhle je nejdelší, tenhle zase nejtenčí. Jemná práce, samé zlato? Račte se podívat. No, jiné druhy nemáš? Uctivost, vzácný, pane, uctivost. To je krásná práce. Ano, a co? No, co třeba takhle prstýnek? Ten by se vám nelíbil? Prosím. Podívejte se, třeba tenhle.
No takový lupínek ze zlata umí udělat jen opravdový řemeslník, viď, Vendéline? A podívejte se, jak umí ten kámen krásně zasadit, to se hned tak nevidí. No ano, ano, já jsem slyšel, že jsi dobrý řemeslník, jenomže prstýnek nechci. Můj pán chce zlatý řetízek. Abyste rozuměli, zítra je na zámku ples a řetízek dostane dívka, která je ten večer nejkrásnější. A dost možná, že se ta dívka stane budoucí zámeckou paní. Jo, tak, tak je to tedy, no tak to, to je ovšem snadná pomoc, viď, Vendéline, na takovou vzácnou příležitost se tohle běžné zboží opravdu vůbec nehodí. Podívejte, to opravdu nějak úplně mění situaci. To tadyhle můj Vendéline udělá do zítřka nový řetízek, jaký ještě nikdy nikdo neviděl, jenom poroučejte, to je pro něho maličkost. Skutečně bys to dokázal. No jak se to, no nakonec proč ne? Tak dobrá, platí. Zítra chci řetízek takhle dlouhý asi, ano, a dvakrát tak široký, jako ten, co jsi mi ukazoval. Hm? Rozumím, rozumím, vzácný pane, ale času je málo. No, tak zítra do soumraku chci mít šperk na zámku. Pak teprve dostaneš svoji odměnu. Jistě zkusím to vyhovět vrchnosti, to se samo sebou rozumí. Čekám, že, ale... do soumraku, jinak si své zboží nech. Spolehněte se, budete spokojen, za to vám ručím. A co takhle za dobrou práci? Kdybyste nás pozval na zámecký ples, dcerušku máme pěknou, milou, ještě nikdy takovou slávu neviděla. No což o to, vaše dcerka se mi líbí, je to pěkné děvče, pěkně se umí v krámě otáčet. No tak přijďte, zadním vchodem. Někam vás v sále posadím. Hm? Zadním vchodem, ano, ano, děkujeme. Přijdeme moc rádi, děkujeme a nashledanou, nashledanou. Tak, Vendéline, proboha, dělej, začni hned, jinak to nestihneš. Tak, no jo, Karlička potřebuje do zítřka úplně nové šaty. Ha, Mariana bude šít celou noc. Jak to tak vidím, ani já celou noc oka nezamouřím. Tak pracovat, těch pentlí víc. A kytky, tady těch musí být jako na zahradě. Marianka, no pojď, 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 tak už jsem myslel, že tatínek nedrží slovo, ukaž, jak se vytáh. No, o, krásné. Hezká práce. Kdo je ta dívka? Zlatníkovic Marianka přinesla řetízek, jak jste radšel poručit. Tak běž a přines... 20 zl... Dobře, tak 35 zlaťáků. Tak na co čekáš? Ano. Dovolíš? Ani si neumím představit, že by slušel jiné dívce víc než tobě. Vy ještě opravdu nevíte, kterého darujete? Opravdu ne. Proto pořádám ples, abych si vybral nevěstu. Přijdeš si taky zatančit. Kde pak já? Třeba neumím ani tancovat. To ti nevěřím. Tady jsou, prosím. Běž a doma vyřiď, že jsem moc spokojen. A večer přijď. Rád tě uvítám na svém plese. Já už Zlatníkovic milosti pozval. Věděl jsem hned, jak jsem to děvče uviděl, že vám musí padnout do oka. Dobře, dobře. Hlavně, aby bylo večer všechno, jak má být. Na mě je přece spolehnutí. Jistě, ano. No tak pracovat, pracovat, nelelkovat. Večer je tady, co by dub... Ty šaty by něco potřebovali. Něco jim schází. Řetízek pro nevěstu. Já bych ti toho ženicha tolik přála. Zdá se, že bude moc hodnej. A hlavně bohatej. Tak bych určitě celý život nemusela nic dělat.
jak vypadá. Má upřímný oči. Určitě by nikomu neublížil. Mně se líbil moc. Tobě se nemá co líbit. Poslechni, nechtěla bys náhodou taky na ples? Já? Kde pak? Víš, co tady mám každý večer práce? No proto. To mi ale řekni, Mariano, tím to je, že se pořád usmíváš. Mě kdyby někdo honil tak jako tebe naše máma, tak se vším praštím a už mě tady nikdo neuvidí. To bych tomu dala. Víš, co je u nás hladových krků? Musím tátovi a mámě pomáhat. A když to tam moc hudruje, tak si skočím k nám do chalupy a hned je mi zase veselo. To je ta vaše chalupa, tak zázračná. To víš, že je? U nás v chalupě bydlí štěstí. Prosím tě. A ty jsi ho viděla? Štěstí není vidět, ale všichni o něm víme. A nemáte strach, že vám uteče? Kde pak? My víme, jak se ho uhlídat. A jak? Tak dobře poslouchej. Nikdo v chalupě se nesmí hádat. Nikdo nesmí být na ty druhé ošklivý. A všichni se musí mít doopravdy rádi. Pak se štěstí drží chalupy. A je. Tak to by u nás bydlet nechtělo. Máma pořád pro něco vyvádí. A... Mariánko? Nemohla bys mi ho kousek půjčit? Jenom na dnešek. Abych na tom bále zas nevyseděla důl. Ale jdi. Musíš se pěkně usmívat a uvidíš, jak ti to půjde. Pojď, zkusíme to. Raz a dva a přísun krok, zatočit a ruce bok. Levá, pravá, otáčí se tropy hlava. Do kolečka, do kola, kdo z nás tanci odolá. Každá ráda utíká tam, kde hraje muzika. Pro ty chudý hrajou dudy, pro bohatý trubky zlatý. A my dvě si zvesela zpíváme a kapela. La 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 la, dopředu a dozadu. La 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 la, dokud máme náladu. Karličko, co to děláš? Ukopíš si střevíce. Mariano, kde jsi zašantručila peníze za řetízek, co? Tady. Dobře. Tak to máš štěstí, protože bej tam jen o zlaťák míň, letěla bys na hodinu. A kde jsi nechala ty moje boty? Že jsi na ně zapomněla? Nezapomněla. Mám vyřídit, že za správku si táta účtuje tolik, co posledně. Prosím, on si účtuje, no výborně. Jenomže ta poslední správka nestála vůbec za nic. Ani dvě tancovačky nevydržela. Takže mu laskavě věřit, že už máme od minule předplaceno. Hele, táta se vytáhl, to by tak hrálo, já mu tady holku zadarmo živím a on si bude účtovat každý kramplek v pendeli, nedeme? Beze mě by to nešlo. Pracoval jsem celou noc. To si teda uhod, to by nešlo. Každá pořádná nevěsta musí mít na plese oba rodiče. Co kdyby chtěli hned pořádat zásnuby? A jak to tak vidím, ty by ses nejradši na ten zámek hned nastěhovala. Zbytečný řeči, máme nejvyšší čas, jdeme, honem. Jdeme, jo, poupátko, ty jsi krásná. Mariano, ať je tady všechno v pořádku. Pořádně tady uklidí, jinak poletíš na hodinu, nikde ani smítko, rozumíš? No tak co je? Jo, už jdu. Tátovi. Thank you.
všechno v pořádku, milosti? Není tu Zlatníkovic dcerka. Ale Zlatníkovic už tady jsou, račte se podívat tamhle. Ty říkáš, že tohle děvče bylo dnes na zámku? Ne, ne, to jaksi ne. Má snad Zlatník dcery dvě? Ne, jenom jednu, tuhle tu. Já se tě ptám, kdo bylo to děvče, co přineslo řetízek, rozumíš mi nebo ne? Jo, rozumím, milosti, rozumím, ale pomoct vám nemůžu, totiž Mariánka Ševcovic, Mariánka, tedy ta druhá, co byla na zámku, to je jen služebné děvče. Ještě štěstí, že nepřišla, milosti, to by bylo fopa. Dohlídni na zábavu a o půlnoci oznám hostům, že královnu plesu. Vyhlásíme příště. Spolehněte se. Vy někam jdete, milosti, teď? No to nemůžete. Můžete. No, já bych teď všechno zařizoval sám. Říkala jsi, že neumíš tančit a zatím tančíš jako víla. To jste vy. Co tady děláte? Máte přece velký bál. Jestli potřebujete ještě nějaký šperk pro svoji nevěstu, tak musíte přijít zítra. Zlatníkovi jsou u vás na zámku. Ale já jsem přišel za tebou. A tohle jsem ti přinesl. Ale já jsem jenom Ševcovic. Takový drahý věci se ke mně nehoděj. Bude ti slušet líp, než všem dívkám, co přišli dneska na můj ples. Já vím, že jste zámecký pán a můžete poroučet. Ale já si ten šperk vzít nemůžu. I kdybych chtěl. Dejte ho radši Karličce. Tolik se těšila, že si ji vyberete jako svoji nevěstu. Tak, jak se tak dívám, tak ty u mě nestojíš. Vidíš. A já jsem si vybral zrovna tebe. To není pravda. Ale jsem z chudý chalupy. Do vašeho zámku se nehodím. A první chvíle, co jsem tě spatřil, myslím jenom na tebe. To ty jsi způsobila, že se mi jiné dívky nelíbí. Já na vás taky myslím. Ale bojím se. Čeho? Tolika štěstí najednou. Mariánko moje, kdyby jsi věděla. Opravdové lásce přece nemůže stát v cestě ani moje bohatství, ani tvoje chudoba. Ty mi nevěříš. Věřím. Věřím. Jen mi nechte trochu času na rozmyšlenou. Prosím vás. Počkám. Počkám, jak dlouho budeš chtít. Ale tenhle řetízek si vezmi. Aspoň to mi udělej kvůli. To abys na mě nezapomněla. To by se mi nepovedlo, i kdybych sebe víc chtěla. Ale teď už musíte jít. Zlatníkovi se za chvilku vrátí a já ještě nejsem z prací hotová. Opravdu si to nechceš rozmyslet. Mohla bys jít se mnou teď hned. Přijdu, až budu moct. Vždyť jsem to slíbila. Tak mě nenech dlouho čekat. Nebo se utrápím. No, co? Je to on. Tak. A ještě chceš tvrdit, že je tvůj? Ještě. Tak to přestává všechno. Karličko, dobře, že jdeš. Jestli pak víš, proč včera na plese nevyhlásili největší krasavici a proč nedostala řetízek, se kterým se tvůj ubohej táta celou noc tak hrozně nadřel? Nevíš, viď? Tak já ti to teda povím. Zámecký pán nemohl řetízek nikomu darovat, protože prostě žádnej neměl. Tady Mariána mu ho prostě ukradla. Nikomu jsem nic neukradla, teta. Řetízek jsem dostala jako dárek. Co ještě řekni, že od samotného zámeckého pána já se smíchy neudržím. Přišel za mnou? Jo.
Požádal mě o ruku a daroval mi řetízek. Aha, ano, a ty jsi řekla, že ne, že žádný nechceš, že na zámek taky nechceš, že budeš radši klidně smejčit dál tenhle ten kráv. To ti mám věřit, já se opravdu smíchy neudržím. Teta, tohle já poslouchat nebudu. Mějte se tu dobře. Počkej. Zástěru tady necháš a řetízek, ne? Zástěra je vaše a řetízek je můj. Vítali, že morálí. Tak co bude? Je krásný, ale houčký jako pírko. No. Vás ale bude tížit jako kámen. Sbohem! To jsi neměla, Filoméno. To jsi neměla! Prosím tě. Zítra ji tady máme zpátky s prosíkem. Jako bys nevěděl, kolik mají v chalupě hladových krků. Maminko, zavolejte Mariánu. Kdo mě teď bude obouvat a oblíkat? Jo, ti nechte toho, nechte toho. Povídám, zítra ji tady máme zpátky. Já to dám krk. Já jsem ten řetízek opravdu neukradla. Daroval mi ho zámecký pán. On by se mě chtěl vzít za ženu. Milá holka, že jsi poctivá a že se nemusíš nechat urážet, v tom s tebou souhlasím. A věř mi, že teď je Filoméně to ošklivé nařčení osud jednou oplatí. Ale zámeckého pána koukej rychle pustit z hlavy. Hurá holka nemůže koukat vysoko, to si pamatuj. Tatínku, já ho mám opravdu ráda. A on mě má taky rád. S tohle písničkou na mě nechoď. Říkám ti, že chudá holka nemá na známku co pohledávat. Pláče, nic nespravíš. No. Hlavně, že už jsi zase doma. Tady na všechno špatný brzy zapomeneš. A bez těch pár grošů se taky obejdeme. Vy se na mě nezlobíte? Ty hloupá, že tady není proč. Já jsem tak ráda, že jsem zase doma. Ještě nejsi hotová. V kuchyni na tebe čekají erteple, koukej oškrávat. A tě oškrábe třeba táta. Já vám tady služku dělat nebudu. Táto? Pojď sem, pojď honem, pojď si pěkně poslechnout, jak je na mě ta tvoje holka hubatá. Ale od rána do večera se jenom hádáte, kdo to má poslouchat. Člověk by nejradši utek z domu. No, jistě, to by se ti tak hodilo, viď? My se tady můžeme udřít. Košte se drží obráceně, ty nedokážeš sehnat ani hloupou služku. No jednu jsem sehnal, no. A ty jsi ji vyhodila. Přivolu. Stydět se musím za tebe, jak jsi Mariánce ublížila. Však se vrátí a ještě bude prosit. Proč by se vracela, když u ní v chalupě bydlí štěstí? Co to plácáš, prosím tě? A co stojíš, máš zametat a škrábat brambory? Umíš jenom křičet na mě i na tátu. Proto u nás štěstí nebydlí, protože se pořád hádáme. Hrupa ti to napovídal. Říkala to Mariánka. U nich v chalupě je pořád veselo a přitom jsou tak chudí. A to, že si jí chce vzít dokonce zámecký pán, to jí určitě zařídilo to štěstí. Ale Karličko, přece bys takové povídačce nevěřila. Počkej, Vendeline. Na tom něco bude, to nebude jenom tak, že mají u nich při té nuzotě pořád veselo. Na tom něco
bude, Wendeli, nevíš co? Seber se, vem kabát a utíkej k Ševcovům. A řekneš jim, že... Jo, že si s nima vyměníme bydlení. No co, když nechceš štěstí k nám, musíme my za ním. A to by snad přeskočilo, ne? Já nikam nejdu. Uděláš, co ti povídám. Ale Filuméno, vzpamatuj se. Víš přece, jak jsi Mariánce ublížila. Řekla si, že je zlodějka. A já teď mám překročit práh jejich domů, kdybych se musel hanbou propadnout. Myslím tě, oni zase nejsou tak outlocitní, jak si myslíš. Tak se omluvíš, no. Řekneš, že jsem to tak nemyslela, no a že jim za to jich starý vetešnictví nabízíme. Vedle ten náš krásný dům a že se můžou hned stěhovat, že jim ho necháme se vším všudy, no tak už nej to by byli blázni, kdyby nebrali, ne? Ne, to neudělám, to ne... Ledaže? Co, ledaže, co? Leda, že bys Mariánce vrátila ten její řetízek, za který jsme dostali zaplaceno a který nám nepatří. Ale jí taky ne. Ale to nevíš. Nic jí nedám. Nic jí nedám. Máš pravdu. Nic. Aspoň nikam nemusím. Ale tak si ho vem. Tak si ho prostě vem. No. Hlavně, že budeme mít štěstí, za to mě ten kousek zlata stojí. To už teď nebudeš mít penízky, abys mi koupila koníka, když už nechodíš do služby, že ne? Až budu veliká, zbíde se vyškrábu, koupím ti koníka a sukni z hedvábu, hrníku pár kilo teple od kalonky, aby nám dobrý odpoledne. Vítej, Wendeline. Jen pojď dál. I když musím říct, že tebe jsme zrovna nečekali. Já vím, je to divný, že si potom všem troufám ještě přijít. Ale já přišel omluvit tu svou uhádanou ženu. Ona to tak nemyslela a moc toho lituje. A tady posílá Mariánce ten její řetízek. Jestli chceš, můžeš se k nám vrátit. Ne, necháme si Mariánku doma. Tady je práce taky dost. Já vím, já ti rozumím, Boženko. Ono to nejde jen tak spolknout, tak já zasedu. Ale počkej, posaď se na chvíli, ať nám nevyneseš spaní. Děkuju. Teď my víme, jak to u vás chodí, ta tvoje ušina nebude. A. Za chvíli budou placky, dáš si s náma? Moc rád, i když doma máme taky navaříno. Snad se Karlička nenaučila taky vařit. To víš, musíte dělat ledacos, i když jí to nevoní. Nejradši ze všeho by se nastěhovala sem k vám do chalupy. K nám do chalupy? A proč, prosím tě? Ale Mariánka jí napovídala, že u vás bydlí štěstí. No a Filuména tomu taky uvěřila. No, tak si obě usmysleli, že budou bydlet ve vaší chalupě. To je nápad. No to víš, já jí ho nerozmluvím, mě neuvěří, že štěstí se nedrží chalupy, ale dobrých lidí, kteří umí mezi sebou pěkně vycházet. Tak, a když mi pomůžete a vyměníte si s náma to bydlení, já bych jim... Tatínku, maminko, tady strýček na mě byl vždycky hodnej. Ale holka, ty jsi Janek. Ale... Co? No Karličce bych trochu štěstí taky přála. Však ho máme vrchovat. No je to jenom na pár dní. No. Ale bez verpánku mě odsud nedostanete ani heverem. To se ví, já si svou živnost taky vemu sebou. Tak děkuju, lidi zlatý. Moc vám děkuju, děkuju. Já bych s Filoménou nevydržel. Já ti dám písemně, že do pondělka jsme zase zpátky doma. Jeden flok, druhej flok, jen ať držej nejmíň rok. Poty jak vám, kde kdo poví, budou zase.
zase jako nový. Protože náš táta Švec, to je umělec. No jo. Povídalo šídlo šídlo, že kdo není motovidlo, spraví díru hřešnou dratví. Na mý botě nebo na tvý, aby dohy počidlí, kde byli moc nestydlí. Dobrý trovičuju, letím k vám do chalupy a Zlatníková mě nepustí ani dál, prejte čepsujete tady, no pane mistře, co je v tom za rozum? Rozumu v tom není ani zamák, teta. Ale hlavně, že máte zkravený bodky, tady jsou. No jo, vy jste si polepšili, ale Zlatníkovic, taková honorace. Jak jste to navlíkli, že teď handlujou ve vaší chalupě? Navlíkli. Já teta navlíkám jenom ševcovský dratve. A vy si s tím hlavu nelamte. Berte to tak, že jednou jsme tady, podruhý tam. No to jsou mě věci, to jsou mě věci. I tak, co jsem dlužná? Jestli vám to udělá radost, tak pro dnešek nic. To jsem blázen. Nevyhráli byste v lotince? Dobré jít, dobře. Čím pak posloužím zácný panáčku? Chcete se nechat ušít nové boty? Jenom jestli pak to ještě budu umět, to víte. Sama ošlapaninka, jsem tam kramflíček. O pořádnou ševcovinu jsem dlouho nezavadil. Já boty nepotřebuji. Přišel jsem tady za Mariánkou. Slíbila mi, že se rozmyslí, jestli by mě chtěla. Každý den ji ze zámku marně vyhlíží. Jo, tak to je jiná. Možná, že bych pro vás měl jednu dobrou radu. Za našich časů bývalo zvykem napřed se zeptat nevěstěných rodičů, co by tomu řekli, že jim chcete odvést dceru. To víte, že se zeptám. Ale nejdřív musíme mít její slovo. Mariánko. Mariánko. Jak ses rozmyslela? Půjdeš se mnou a vezmeš si mě za muže. Půjdu. Ráda si vás vezmu. Mariánko, moje. Počkat, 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 jaká pak moje? Pořád je naše, Ševcovic. Tohle je tatínek. A maminka. A tady Kristýnka, Vašík a Aneška. My tu teď bydlíme. Mám vaši Mariánku upřímně rád. A do smrti se o ní budu starat. Prosím vás, dejte mi ji za ženu. To je těžká věc, vzácnej pane. My jsme chudí lidi, ale poctiví. A na vaše bohatství nečekáme. Maminko, přemluvte se. Já ho mám opravdu ráda. No tak, táto. Přece nechceš, aby naše Mariánka byla nešťastná. Ne, já chci slyšet na vlastní uši, že tady mladý pán ví, že si bere chudou holku a že jí to nikdy ani slůvkem nevyčte. A to můžete vzít jed. Jo? No tak dobře. Tak. Tak, ale nemyslete si zase, že holka chudá, jak se na první pohled zdá, ta má věno, který penězma nezaplatíš. Jestli pak víte, o jakým věnu mluvím. Jak pak bych nevěděl. Moje Mariánka je hodná, upřímná a pracovitá jako žádná jiná. Proto ji chci za ženu. No, ale svatba bude v naší staré chalupě. Hm? Ať je po vašem, jen když mi ji dáte. Bude mít Mariánka závoj, budeme pět kuláče. To víte, že budeme. Všechno budeme mít. Jenom tu naši starou chalupu nemáme. Já chci domů. Jsem z té tvrdé postele celá rozlámaná. Napřed si chtěla sem, teď zase tam. Kde máš to štěstí, co jsi tu hledala? Říkala jsi přece, že tady bydlí. Ševcovi nás podvedli. Vzali si ho sebou. Běž k ním, táto, a řekni, že se zase vyměníme. Hele, s tím ani nezačínej. Co jste s mámou chtěli, to máte. Podruhý ze sebe blázna dělat nebudu. Co na ní křičíš, slyším tě až ven. Tak, jenom si poslechněte, co jsem se právě teď dověděla na trhu. Ta cháska, co se teď rozstavuje v našem krásném domě, nás pěkně podvedla. Filomeno, kroč se. Klidně nás šoupli
Do tyhle ty barabizny na spadnutí, pre jenom verpánek si vezmeme a odnesli si sebou tajně i to svoje štěstí. A zatímco my tady jako hlupáci na něj čekáme, ono si bydlí klidně s nima v našem domě. Co to meleš, Filuméno? Vzpamatuj se. Prosím tě, tebe každý obalamutí, ale mě ne, mě teda ne. Tak ty dobře poslouchej. Dnes tam přišel zámecký pán a požádal tu chátru o ruku Mariány. Co? Jo, kdyby jsme tam byli my, požádal by o ruku tuhle naší Karličky. Já mu taky říkám, aby jsme se vrátili domů. A on nechce. Nedovol, Vendeli, co to má znamenat? Jo, co to má znamenat? Tak už toho bylo dost. Co pak vám přeskočilo? Já vím, je to taky moje vina, protože jsem vám pořád ustupoval, jen abych měl od vás pokoj. Ale teď mě dobře poslouchejte. Vrátíme se do našeho domu. Ale žádný štěstí tam na nás nepočká. Protože to se drží vždycky jenom toho, kdo si ho zaslouží. A vy dvě, kdybyste se stěhovali až do smrti, žádný štěstí si nevystěhujete. Ty tomu tak rozumíš, ty zrovna, pojď holka. Všechno si rychle zbalíme. Čím rychleji tu cházku z našeho domu vystrnadíme, tím víc toho štěstí tam zapomenul. Svatbu by nám na zámku nedokázal vystrojit ani můj správce. A víš proč? Protože prej u vás v chalupě bydlí štěstí. Marianko, přeju ti hodně štěstí. A tohle jsem ti přinesl na památku. Strejčku, že si děláte takovou škodu. Moc vám děkuju. Proč nepřišla taky ta Filoména a Karlička? Nemají čas. Smejčí celý krám a hledají alespoň kousek štěstí, jestli jste ho tam nezapomněli. Ale stěhovat se už nebudeme, Vendelíne. To mi tady především slavnostně slib. No jen počkej, až jak bude na zámku. Jestli dobře, možná, že mě tam Filoména pošle s prosíkem, že tam chce bydlet. Zahraj nám kapelo do tance, natečte až na olívance. Poutněme do fuknu, až každej vidí, kde bydlí štěstí, že u dobrejch lidí. Teď už to nebude tím dalšem, napečte panámo koláče, přilejte modíly, rozkvete růže, že já mám šnu a já si ho muže. Bude tu veselý veliký, napečte panámo precíky, ať bude bubeníklo tamburíny, že bude svatba a po ní hřtiny. La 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 la. Zahraj nám kapelo, ať každý vidí, kde bydlí štěstí, že u dobrej klidí.
Více. Pořádně. Vašíku, ty zbrklíku jedem, ještě jedno. Tak co pak nám naše maminka dnes uvařila? Pečenou kachničku. Na francouzský způsob udělanou, všemi možnými dobrotami nadívanou. Jo, ty to jsou zase pečený brambůrky. Je to kachnička, ty hloupá. Já vidím brambůrky. Já kachničku. Já mám hlad. Křidýlko, stehínko s kmínem a solí, prorostlý prsíčka, co v tuku plovou, z kachničky střelený na našem poli, motykou s násadou javorovou. Tohle je knedlík a tohle je zelí, tohle kus biskupa, jablíčko v něm, tady kus jatýrek a to je celý, to si zas jemine pošmakujem. Tahle ta kachnička to dobře víme, je naše pochoutka, blaho a slas. A komu nechutná, tomu ji sníme, ať se jde mrsou pak na louku pás. Mňam, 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 na louku pás. Tak kachničku jste měli, to se na to podívejme. Že vám není hamba nechat ubohou Mariánku sloužit u zlatníků, když máte penízky na takovou dobrotu. To nebyla žádná kachnička, ale pečený brambůrky. Nechali jsme ti, jsou moc dobrý. A co pak, že jsi dneska tak brzy doma? Ale nesu jen tady. Střevíce ty Filomény a Karličky na správku. Hned zas musím zpátky. Co ty dvě s těma boďkama vyvádějí? Vypadá to, jako by tancovali s čertem o závod. Víte, že máte pravdu, tatínku. Hání pro Karličku ženicha a běhají po všech tancovačkách, co jich kde v okolí je? Tak tohle já spravovat nebudu. To mi moje ševcovská hrdost nedovolí. To mám vyřídit tetě Filoméně? No já zase dostanu. Řemenem nebo rákoskou? Vyhubovánu, ty chytrej. To je mnohem horší. Nedá se nic dělat. Tyhle střevíce už dávno dosloužily. Řekni Zlatníkové, ať si dá ušít nové boty. Filomena a nové boty? Jako by si neznal. Už jako malá holka jednou na pastvě holou rukou pro šesták do ohýnku sáhla. Nic jí nevadilo, že se popálila. Hlavně, že zachránila šesták. Bejvávalo. Teď má kruhlu plnou zlaťáků, tak ať si dá ušít nové boty. Tatínku, spravte jí ty boty, prosím vás. No, stejně by si všecku zlost vylila na mě. To vy přece nechcete. Vidíte, táto, prosím vás, naposledy. No tak, co mám s tebou dělat? Tak zítra budou hotové, no? Teď utíkej, ať Filomena zase nekřičí. Děkuju, táto. Abych nezapomněla, ta kachnička byla moc dobrá. Když člověk fňukat, ale nošet nechce, včas ráno vstává a včas chodí spát. Práce se nebojí a je mu lehce, zpívá si a pak je na světě rád. Až jednou dostanu plat, co mi dloží, koupím pak každému, co by si přál. Koníka, pentli a do vlasů růži, táto by kabát a vlněnej šál. Mamince, pendlík, co svítí jak měď, la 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 la. Tak to se lidičky těšme už teď. Vždyť to byl prstínek z pouti, z kočičího zlata. A co? Zelinář je hloupý, nikdo na to nepřijde. A to jeho tlustá mahule na té prvné. Na tom jejím burštovatým prstě ani vidět nebude. No a my jsme vydělali spoustu peněz. Měl bys mě za ten nápad spíš poděkovat. Ty bys na něco takového nikdy nepřišel. Říkám ti, že jsi to udělala naposled. Rozumíš? Poctivou zlatničinou si vydělám dost. A lidi šidit nebudu. A co je to dost? No tak co je to dost? Dost?
Holka potřebuje věno, ale na to ty nemyslíš, to tebe nezajímá. Ale kdo nemá ženicha, nepotřebuje věno. No právě, proč ho nemá? Proč ho nemá, já ti to teda řeknu. Protože ještě nikdy nebyla ve slušné společnosti. Na vznešeným bále, kde jsou bohatý páni, nějaký partie. Na těch vesnických tancovačkách ti šlapou po nohách jenom otrapové, co smrděj krejcarem a stohonu. Ale prosím tě, Filumeno, kdo pak by si ji vzal? Umí se natřásat jenom před zrcadlem a k poctivé práci neví, jak si stoupnout. No a co? Naše Karlička si mozoli dělat nemusí. Na práci tady máme Ševcovic Mariánu. Co tady tak křičíte? Nemůžu spát. Snad se už, milá dcerunko, dost vyspala, je dávno po obědě. Štáka to tak nemyslí. Dneska s ním není žádná řeč, jako by ho popíchali celý. Zavolej Mariánu, ať mě nepoblíkne. Jo, Mariáno! A taky mám hlad. Je. No tak Mariáno! Tak už jsem tady. Táta vzkazuje, že bodky budou zítra jako nové. No tak to je dost. Za to tě neplatím, aby ses někde lajdala. Mazí do kuchyně a ohřej karlice oběd. Má hlad, chudinka. No. Tak pojď. Ještě tě tady někdo uvidí takhle v téhle košili a budeš mít ostudu. No a? No a? Co je tobě do toho? Co je tobě do toho? Máš pravdu. Vlastně nic. Že se vám chce hrát si pořád na milost paničky, jen aby vám nakonec Mariánka neutekla. Co byste si bez ní počali? Myslím tě, kam by utíkala. Takovou práci, jako u nás, nikde nenajde. No, tím bych si nebyl tak jistý. No, já vím. Já vím, ty ne. Ale já jo. Za to, že při práci hrbím si záda, slíbil mi pan táta jídlo a plat. Až ten plat dostanu, to budu ráda. Já povím každému to, co má rád. Pentli a koníka, klobáse s křenem a hlavně kapnu, co váží 5 kil, aby si rodinka mohla dát bene, jak o tom každý z nás mockrát už snil. Všichni se budeme těšit a smát. Co mi paň máma dá ten můj plat. Uctívej, dobrý večer v zákon, pane. Dobrý večer. Ale už máme zavříno. Ale zavříno. No tak to budete muset rychle zase otevřít. Ty jsi Zlatníkovic dcera? Vypadám na to. Pěkná práce. Komorník nelhal. Zavolej pan tatíka a vyřiď mu, že zámecký správce přišel nakupovat. Přesně tak to vyřídím, vzácnej pane. Mm-hmm. Sapristy. Mně se tady líbí úplně všechno. Klaním se, služebník. Buďte vítán. Mariánka mi říkala, že se vám moje práce líbí. To je pro mě velká čest. Prosím, tak co byste ráčil potřebovat? No, nevíš co? Ukaž mi nějaké zlaté řetízky, ale všechny druhy, které tady máš. Ano, prosím, hned to bude. Tak tady jsou... Račte prosím vybírat, tak tenhle je nejdelší, tenhle zase nejtenčí, jemná práce, samé zlato, račte se podívat. No, jiné druhy nemáš? Uctivost, vzácný, pane, uctivost. To je krásná práce. Ano, a co? No, co třeba takhle prstýnek, ten by se vám nelíbil? Prosím. Podívejte se, třeba tenhle.
No takový lupínek ze zlata umí udělat jen opravdový řemeslník, viď, Vendéline? A podívejte se, jak umí ten kámen krásně zasadit, to se hned tak nevidí. No ano, ano, já jsem slyšel, že jsi dobrý řemeslník, ano. Jenomže prstýnek nechci. Můj pán chce zlatý řetízek. Abyste rozuměli, zítra je na zámku ples a řetízek dostane dívka, která je ten večer nejkrásnější. A dost možná, že se ta dívka stane budoucí zámeckou paní. Jo, tak, tak je to tedy, no tak to, to je ovšem snadná pomoc, viď, Vendéline, na takovou vzácnou příležitost se tohle běžné zboží opravdu vůbec nehodí. Podívejte, to opravdu nějak úplně mění situaci. To tadyhle můj Vendéline udělá do zítřka nový řetízek, jaký ještě nikdy nikdo neviděl, jenom poroučejte, to je pro něho maličkost. Skutečně bys to dokázal. No jak se to, no, nakonec proč ne? Tak dobrá, platí. Zítra chci řetízek takhle dlouhý asi, ano, a dvakrát tak široký, jako ten, co jsi mi ukazoval. Hm? Rozumím, rozumím, zácný pane, ale času je málo. No, tak zítra do soumraku chci mít šperk na zámku. Pak teprve dostaneš svoji odměnu. Jistě zkusím to vyhovět vrchnosti, to se samo sebou rozumí. Čekám, že, ale... do soumraku, jinak si své zboží nech. Spolehněte se, budete spokojen, za to vám ručím. A co takhle za dobrou práci? Kdybyste nás pozval na zámecký ples, dcerušku máme pěknou, milou, ještě nikdy takovou slávu neviděla. No což o to, vaše dcerka se mi líbí, je to pěkné děvče, pěkně se umí v krámě otáčet. No tak přijďte, zadním vchodem. Někam vás v sále posadím. Hm? Zadním vchodem, ano, ano, děkujeme. Přijdeme moc rádi, děkujeme a nashledanou, nashledanou. Tak, Vendéline, proboha, dělej, začni hned, jinak to nestihneš. Tak, no jo, Karlička potřebuje do zítřka úplně nové šaty.